Takže tomuto som sa nechtel nikdy vyjadřovať. Akože fakt nikdy neřešiť to proste určitým spôsobom. Ale to, co vydalo vládne nařízení, tak už sa k tomu musím vyjádřit. Jedná sa samozrejme skrz očkování. Ide o to, že lidi, kteří sú neočkovaní, tak se mají očkovat. A nechápu, z jakého důvodu. Ide o to, že očkovaný člověk, jako jsem já, tak jsem ten COVID dostal a měl jsem na hovno průběh. Takže nechápu vládu, proč by se neočkovaní měli očkovat, nebo spíš neočkovaní by měli být doma, zavření, nemohli chodit nikam, mít omezený, prostě omezený pohyb. Když očkovaný může chodit všude, nemusí se testovat a tak či onak je to skurvený přenašeč. Já jsem toho příkladem, byl jsem očkovaný, mám dvě dávky a dostal jsem to. A teď si vemte, že člověk očkovaný jako jsem já, může do restaurace, aniž by se testoval a může to přenést. Takže ten COVID tu stále bude. Kdyby radši udělali to, že by ti lidi, kteří dostali COVID, tak prostě, aby se to řešilo. Oni pořád řeší očkování, ale neřeší ty lidi pozitivní. Ti pozitivní lidi, když jim dojde test, že jsou pozitivní, tak buď doma a nazdar, dělej si, co chceš. Ale kdyby radši dostávali od státu léky zadarmo a prostě měli tu možnost volat s doktorama každý den, aby jim dokázali poradit, co mají dělat, co mají brát za léky, prostě jak co užívat, kdy to užívat, než aby prostě potom skončili v nemocnici na zápal plic. Já tohle prostě nechápu. Takže vy neočkovaní, pokud se nechcete očkovat, tak se ani neočkujte. Nebuďte jako ovce ve stádě. Buďte svoji a stůjte si za svým názorem, protože tu vládu to tak či onak přestane potom bavit. Protože vy neočkovaní, pokud budete pospolu všichni a držet se při sobě, tak vy tu vládu dokážete přemoct. Tam jde o to, že vláda si myslí, že pokud udělá tyhle ty opatření, tak vás psychicky vydeptají k tomu, že se budete chtít očkovat. Ale ti, kteří to mají v hlavě srovnané a nechcou se očkovat, tak jim to nevíde. Akorát to vláda nedokáže pochopit, proto dělá takové pičoviny. A o rozhodně vás lidi prosím, ti normální, nemůžete odsuzovat neočkovaného nebo očkovaného. Pořád jsme stále lidi, máme stejné práva, jsme ve svobodné zemi, i když to momentálně tak nevypadá. Tak všichni, jak očkovaní, tak neočkovaní, držme při sobě a nerozdělujme se na dvě skupiny. Je to totální blbost a tohle vláda přesně chce. Peace.